rozložené moravské město. To je Lanžhot, jehož větší část se rozkládá v nížinné říční nivě při soutoku Dyje a Moravy. Lanžhotské hody se konají každý rok v neděli po svátku povýšení svatého kříže, který se slaví 14. září. V průběhu slavností si mohou návštěvníci poslechnout cymbálovou či dechovou muziku a také si samozřejmě prohlédnout nádherné lidové kroje, které k místní tradici neodmyslitelně patří. Město žije velmi bohatou tradicí lidových zvyků a obyčejů, které návštěvníci mohou spatřit právě během hodů. O důležitosti celého svátku svědčí, že přípravy na hody začínají více než měsíc předem. Návštěvníci mohou během hodů spatřit nejen děvčata v nádherných krojích, ale také lanžhotské šohaje. V pátek před hody se koná tradiční předhodové zpívání mužského sboru a jeho hostů. V sobotu je předáno stárkovské právo. Po předání stárkovského práva následně probíhá stavění hodové májky, která je tradičním symbolem hodů. Lanžhot při jejím stavění nevyužívá jeřábů či traktorů a udržuje tak tradici spojenou s ručním stavěním máje. Nedělní dopoledne je spjaté s hodovou mší svatou a odchodem chasy pro prvního stárka. Odpoledne pak patří krojované zábavě pod májů a večer nemůže chybět zábava. V pondělí odchází chasa pro druhého stárka a opět probíhá jak krojovaná, tak i večerní zábava. Lanžhotské hody jsou spojeny s přátelským prostředím a návštěvníci si kromě zábavy rovněž připomenou bohaté místní tradice.